Ahoj, dneska si postavíme poměrně dost levnou španělskou ligu. Ti, co mají rádi střílení gólů a rychlý hráče s dobrým driblingem, si určitě přijdou na své. Jdeme na to. My už jsme v koncepčním týmu, kde si vlastně tým postavíme. Začneme samozřejmě od brankáře. Je tady víc vant. Nejlepší pro každého je Ikeren, myslím, že v poměru cena výkon by to mohl být Bravo nebo Ter Stegen. Špatný není ani Diego Alves a ani Navas. Nicméně tady z těch španělských brankářů, respektive ze španělské ligy, je pro mě brankář číslo 1 Bravo. Není drahej a určitě nepouští žádný faily, něco chytí. Teď budeme hledat stoper. Tak, to je. Tady je víc možností taky. Hodně lidí by určitě chtělo Ramose, nicméně ten pro spoustu z nás není finančně dostupný. Takže bych tam určitě na jednoho stopera dal Mirandu. Je to hlavně kvůli jeho rychlosti. Můžete vidět 77 rychlost a obrana 86, což jako je něco neskutečného s tou rychlostí. Fyzicky slabý taky ovšem není. Druhý stoper je dle mého názoru Pepe. Jelikož Varane je hodně vlastně fyzicky slabší a Pepe se mi osvědčil ve hře. Na levýho beka vlastně Jordi Alba měl před mě překvapit jeho cenu, nečekal jsem, že bude jak ledra. A na levýho beka není moc možností, i když tady pár hráčů také ujde. Nicméně volil bych Coentra. Sestava celkem se jmenuje fakt, myslím si, že dostupná pro každýho, kdo už má pár zápasů za sebou a určitě s tím něco uhráte. Na pravýho beka Alves, tam je jednička, že jo, ale opět je strašně drahej. A já jsem na pravýho beka vždycky dával De Marcose. Hlavně kvůli jeho rychlosti a fyzicky je poměrně dolnej, takže mě se tam osvědčil a líbil se mi tam. Střední záloha. Tady je velký dilema. Hodně lidí neví koho, ale číslo 1 do zálohy dostupné je pro mě určitě Isco. Kde opak ho máme? Tak já jsem už přijel, jsem slepej. Vlastně není se zlo, že ho najdem tady. Je to Isco, protože je za do 10k podle mě nejlepší střední záložník ve španělské lize. On je teda SOZ, nicméně hodí se na SZ. Potom jeden defenzivnější hráč. No, tady je to velký dilema. Jelikož hodně lidí chce mít v záloze někoho defenzivního, tak si myslím, že jako dostupný asi je nejlepší Sami Khedira, i když teda s tou rychlostí to je nic moc. Takže aby si ti, co brání, přišli na své, tak jim ho tam dáme. Aby vlastně ta záloha byla trošku defenzivnější. No a jako třetí záložník, jako třetího záložníka, jsem se rozhodoval mezi více hráčema. Je to Toni Kroos, Rakitic, ještě mě tam napadl Gabi, ale já bych tam zvolil Kroose, hlavně kvůli jeho střele a driblingu. Hraje se mi za něj poměrně dobře, i když ten pay padá hrůzostrašně, v týře je hratelný. Na hrot je pro mě jednoznačná hrnička Giovanni dos Santos. Jak si můžete kouknout na tu rychlost a ten dribbling, a ani střela není špatná. Je to hodně beast hráč a mně se za něj hrálo hodně dobře. Teďkon Kre. Tady je víc možností opět. A začneme
levým záložníkem. Je tady konkrétně na výběr Arda Turan, nebo Koke, anebo Griezmann. Myslím si, že Griezmann vede u většiny hráčů a stejně tak i u mě. Já teď nevím, kolik mám ocení celově. Arda Turan, Griezmann, kde seš? Nicméně v té hře je opravdu libovej, má skvělý vedení míče. Teď nevím, co jsem už nepřejel. Ale než ho najdem. Tak začneme tím druhým. Pravým. Ježiš. Na pravýho, na pravej. Bych dal určitě Velu, protože je neskutečný za tu cenu a ta, které mám pak Griezmann. Sami jsem se podívat, 86 rychlost, 85 dribbling. Ten, kdo vlastně si rád vychutnává hráče vepředu, tak tady ta trojice, vlastně, kterou si teď tady stavíme, těch útočníků, respektive křídel, je neskutečná. Opravdu ten, kdo hraje na kličky a prostě rád si vychutná branu soupeře, tak je tohle pro něj. Protože, jak se můžete vidět, jsou rychlí, všichni mají libovej dribbling. A hraje za to libově. Jediná nevýhoda je vlastně to, když tam nacentrujete míč, tak máte tak 2% šanci, že dáte gól. Ale opravdu ti, co vlastně hrajou fotbalovějším stylem, nejenom centry, tak si myslím, že starý s tou sestavou určitě něco uhrajou. Jinak do zálohy, pokud máte víc coinů, tak místo Kediry bych zkusil Modriče. Popřípadně ještě místo Krause je tam varia Rakitič, no. Každý mu může sedět něco jiného, ale abych to postavil takhle s tím, že místo Kediry bych i hned šetřil na Modriče. Tak tohle je taková, myslím si, že levnější a určitě dobrá sestava španělské ligy. Já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa a doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like a do komentářů můžete napsat, jakou další ligu byste chtěli postavit a do kolika coins, popřípadně formaty. Ještě jednou díky za zhlédnutí a těším se příště.